Dobrý den, přátelé, zdraví vás Tlustý Tomino a chtěl bych vám povyprávět něco o e-cigaretě. Už jste toho určitě slyšeli dost a mnoho a já bych vám chtěl sdělit dojmy, které jsem s e-cigaretou nabil za poslední půl rok. Za poslední půl rok se cigarety dost změnily. A chtěl bych vám představit dneska e-cigaretu od firmy Joytech, která je novou generací. Ty jste určitě také slyšeli. A já, když jsem teda o ní slyšel, tak jsem nevěděl přesně, jestli ji koupit nebo nekoupit. Samozřejmě ta investice nebyla nic levného, ale přeci jenom po zkušenostech, které jsem měl s předchozími cigaretami, tak jsem přeci jenom do toho šel, zkusil jsem to a chtěl bych se s vámi dnes podělit o tuto zkušenost. Ta cigareta vypadá takhle, v originál balení teda samozřejmě máte jiný náustek. Náustek já jsem si vyrobil, lepší z nerez oceli, která není až tak špatná, je vhodná k tomu a co bych řekl více. Samozřejmě mě tam překvapila ta hlavice, která je vevnitř té e-cigarety. Překvapilo mě i teda to, že se to dá krásně rozebírat. Ten plnič, jo, já nevím přesně ty názvy, jak se tomu říká, ale to je jedno, víte, o co jde. Takže tam, kde je ten likvid, tam máme tu hlavici, která vlastně nám dodává, spaluje ten likvid a přeměňuje teda ten likvid v páru. Je to super, že se to může odmontovat, samozřejmě další výhoda je to, že můžeme odmontovat i tadyhle tu vrchní hlavici pod tím náustkem, kde teda samozřejmě máme plnící části, kde se teda perfektně dá naplnit. No. Pak jsou tady nadále tyhle ty průduchy, jo, nevím, jestli to vidíte, ale tak snad je to trošku vidět, tak ty průduchy, které nám teda regulují množství té spalované páry. Tak má to samozřejmě výhodu tu, že jak je tady ta baterie, tak se to dá tady vlastně ladit a dá se to vlastně přizpůsobit, buď to dáme více energie, no míň energie, tím pádem nám ta hlavice spaluje víc nebo míň, podle toho, jak se mi hustější páru, a podle toho hlavně, kdo se jak cítí na to, kolik střebá páry do plic. Tak já vám teďka ukážu, jak se tvoří ta pára. Tak vidíte sami, že opravdu pár je z toho hodně. Chuť je tam dost výrazná. Mám tam teda, nemám míchaný likvid, mám likvid a přírodní plody. Nejsou špatný. Já jsem předtím normálně klasický tabák. Kouřím teda, nebo vaporizuju likvid 6, což je 6 mikrogramů v nikotinu v tom likvidu. Další sympatickou věc, kterou jsem tady jako zaregistroval, samozřejmě hned při koupi, než jsem to vlastně koupil, tak, že je tady klasický u té baterie, nevím, jestli je to dobře vidět, klasický USB, kde teda můžete normálně klasický USB jako na telefony, což je mi teda velice sympatický. Ač nemusím schánět nějaký jiný kabel, kde bych teda dal na nabíjení. Můžete nabíjet klasicky s klasickou nabíječkou na telefony, což je teda perfektní. Tadyhle vlastně taková kostička, jo, já nevím, jestli je to dobře vidět, snad jo, tak já také rozsvítím, měla by se rozsvítit, jo, perfektní. Tak vlastně ta nám teda označuje, že to rozsvítí, že teda dochází ke spalování likvidu. Což teda takhle, a je to i slyšet.
Jo, tak, to je perfektní. Takže do sebe. Bezkonkurenční, bezkonkurenční. Další věc, která se mi teda na tom líbí, že u těch starých e-cigaret, které vlastně byly v začátku, tak to bylo celý zacákaný, věčně ten likvid vytýkal, byla vlastně celá baterie od toho likvidu, celý ten katonizer a tak dále. Člověk nespaloval to úplně perfektně tak, jak by mělo. A člověk měl ten likvid i dokonce v ústech, což nebylo nic příjemného. Tohle perfektní, opravdu můžu říct jako investice, říkám, dost vysoká, ale na ty účely perfektní, bezkonkurenční a hlavně člověk nemusí kouřit ty cigarety a ten cigaretový dým a vůbec se cigarety smrdí to. Smrdí to a můžu říct, že jsem zkusil cigaretu si vzít a hnus. Hnus, tak jak bylo řečeno už i v jiných videích u někoho jiného, u jiných youtuberů, tak opravdu jako tohle je daleko lepší. Neříkám, že je to zdravější, všechno je to chemie, že jo, to, co si budeme povídat, ale pořád je to lepší než kouřit klasické cigarety. K tomu jsem si ještě vytvořil tadyhle takovýhle stojánek, takže to vlastně takhle můžu vzít, takhle to vlastně, no tak to by nebylo vidět, takže to můžu postavit normálně, krásně mi to takhle stojí, nemusím to pokládat, k tomu jsem samozřejmě vytvořil takovýhle ochranný prvky na tu baterii, i tady vlastně kvůli tomu sklu, aby se mi to nerozbilo. No ale já jsem si to vlastně udělal tak, že to mám takhle stojánek, takže jsem si vyrobil takhle hezký stojánek, vlastně mám to na stole a nemůže se mi stát, že by mi to spadlo, převrhlo se, nějakým způsobem se to rozbilo. Takže to je taková výhoda. Co se týká váhy, myslím si, že není to až tak moc těžký. Je to docela i skladný, do kapsy to člověk normálně dá. Říkám, likvid nevytýká, takže úplně bezkonkurenční, perfektní. Tak to by byla e-cigareta. Samozřejmě, kdo budete chtít, přihlašte odběr, dejte like, pokud se vám video líbilo a pokud se vám bude další videa líbit, tak odebírejte nadále a já budu další videa točit. Mějte se hezky, děkuji za pozornost a naschledanou.